Ahoj, zdravím všechny. Na Instagramu jste odhlasovali, že byste chtěli další vlog s Vaneskou a tady je. Ahoj všichni. Ahoj, takže právě jdeme do školy a jak vidíte, tak prší, máme deštníky a jdeme pěšky. Takže jsme právě ve škole, budeme mít teďka zeměpis nebo chemii. Zeměpis. A pak chemii. Máme po klasice a po scénický. Jsme unavený. To se určitě. Tajničko, už jste ve vlogu viděli. Jo, teďka čeká. Ahoj. My bestie and your bestie. Ja. Takže právě jsme ve vlaku a jedeme domů. Ahoj. Každý týden. 3, 2, 1. Už jsme u Vanesky doma a co budeme teď dělat? No, za chvilku pojedeme na laser. Já pojedu na laser. Vlastně. No. A to s tím se Adalka šla podívat na želvičky, ona viděla poprvý. Takže já ještě tady ukážu teda. Tohle je moje. Tady. Asi chlapeček. No. Asi chlapeček. Ona se to pozná tak, že kluk je větší, holka menší. Jo. No, tak běž. Tak běž. Můžeš chodit. Takže tady jsou Vanesky želvičky, tady je jeden, ještě neví pohlaví, a tady je druhá, tady je terárko, a už jste rozjeli, probudili jsme je. Takže tady ještě ukážu terárko. My máme žárovku. No, nemají to moc uklizený teda, jo, ale... Tady mají kytičku. Aby si mohli kousat do něčeho a zbrousit si ten zobáček. Padá toto světlo, ale Vaneska teda už má po laseru. Teď a... si dostali masku a pak už pojdem domů. Mm-hmm. Čau. Takže právě jdeme dělat domácí pizzu. Jdeme vařit pizzu. Máme tady pizzové kysto, není to reklama. Pak tady mám nějaký tady pizzu. Šunku, prostě klasicky. Ale to tak jeden dělá prostě pizzu, jako chápete, my dva kuchtíci. Tak to je samozřejmě. Máme tady dvě lžičky, které pak budeme používat na ten ketchup. Teď děláme okraje, abychom to měli krásně křupavý. Aby se měli... Jestli to vy na to moc nevidíte, tak takovýhle okraje, no, aby jsme to měli křupavý. Tedy. Prostě jako mají pizza, chápeme. Takže máme připravený těsto. Teď jdeme na ketchup. Dávám moc, protože vám to pak nesmí. No, já tě rozumím. No, nebo to se vsáhne, tam jsou síra. Jo, ne. Jdeme síry. Podklad bych dala síry. Máme jeden, to je. Už tady máme... Jaký je to? Už tady máme... OK. Nemusíš to zvedat. Stalo se. Normálně je tady pořád hlázat síry nohle. To je dobrá. Já bych to tam takhle jako naházela, abych se to vůbec nebála. Nebojte se toho. Ale jen. Dámy a pánové, ladies and gentlemen, this is very special day because we have this pizza. Pizza. Poprosíme efekty na slav. Takže právě tady koupíme želvičky, ale jenom jako na chvilinku. Tady jeden. A tady druhá. Tak a nám tady ukázala Fidget Toys. Máme ještě jeden, takový. O, ten dělá lepší ty. Yeah, a tady máme další takové. Já nevím, jak se s tím jako pes zachází, ale... A dokáže to být, může to být i takhle, jo, můžete to mít klidně i takhle, ale takhle a já to vlastně používám takhle, že si s tím buď takhle hraju, nebo rozpojuju, anebo to dávám na topení, protože to je magnetický, takže všechno zkouším. Zdravím všechny, už jsme se vykoupali, umyli jsme se i vlasy a teda jdeme taky koukat nahoru. Happy Die Day, máme tady Stixy. Bytí. A teda můžeme jít na to koukat a... Papa. Jo, co ozem, papa. Takže my tady koukáme na TikTok a nějak se spolu bavíme a
Je teda asi půl druhý a za chvilku jdeme spát. A ozveme se vám zítra ráno. A zítra taky budeme vlogovat. My jsme se probudili, já jsem teda zbuzená díl než Vaneska. Mm-hmm. Jdeme se nasnídat. Právě se jdeme zahrát Just Dance, tady vidíme. Máme to teda přes mobily, takže budeme mít v ruce mobil a budeme s nima tancovat. Tancujeme si Twice, od Twice písničku máme. A jdeme se fotit. Jsme venku a fotíme tady fotečky na Instagram. Kvalitu, ale jdeme do bazénu. O 30 stupňů možná má. Takže jdeme do bazénu, budou určitě nějaký vodní videjka, takže se máte co těšit. Hráli jsme tady nějaké hry na Robloxu. K večeři jsme měli pizzu, taky jsme dělali domácí, ale jsme vás nechtěli točit z důvodu, že už jsme na to točili. A tedy za 5 minut je tady pro mě mamka, takže už odjíždím, bohužel, ale teda za třeba 2 minutky. A teda chtěla jsem říct tady Vanessa, moc děkuji za přespávačku, moc se tady užila. No, taky děkuji. Jako vždycky. A tedy, jestli vás tento vlog bavil, tak nezapomeňte dát like a komentář. A moc děkujeme za to, že vás to bavilo. Děkujeme za zhlédnutí tohoto videa. Ano, takže mějte se krásně a ahoj. Ahoj. Can't nobody stop the movement. Let's go. Left foot, right foot, levitate. Pop star, do a leaper with the baby. I had to lace my shoes for all the blessings I was chasing. If I ever slip, I fall into a better situation.